Navrhovali změnit je na takzvané hřibové stropy, to znamená jako pomoci obloukama, vylehčit to trochu, protože vím, že ta rozdíl mezi rostlým terénem
a nivele toho kolejí v tomhle prostoru nebude zrovna moc velký, že tam jsme tak jako dost očedlýma ušima, tak bych doporučila, aby toto bylo dané do toho zadání, toho zpracovatelu toho technického řešení, že napřed se musím pořádat vlastně s tím vlastním technickým nosným prvkem toho nádraží a pak teprve do něho implantovat různé ty přestupní terminály, různé prvky další, protože dokonce v jednom tom dřívějším návrhu bylo i, že se tam zkoušeli dělat i takzvané světelné mosty. To znamená z těch vrchních perónů prosvětlit ten spodní prostor, že on bude hrozně veliký, to je to na jaké Václavách skoro spodek, jo. Takže, aby se to prosvětlovalo třeba těma světelnýma mostama, aby se tomu pomohlo. A s tím samozřejmě potom souvisí to další komerční využití zastřešení perónu, zastřešení celého toho prostoru. Takže asi bych doporučovala začít tady tímto, protože to bude to gro, z kterého budeme muset vycházet. Předpokládám samozřejmě, že tam budeme se velmi žukolově děláme velmi úsporní úrovni. Tedy ne, že bude se stavět v rámci nádraží nebo v rámci toho vlastního železničního tělesa, ale že tam bude mít pro něj tu bus, aby jsme to měli potom vycházení. Tam se poklad, že tam bude nějaký mosta součástí toho týmu. Děkuji za doplnění právě. Je potřeba se uvědomit, že to nebude vlastně, jako tady bude třeba škodu na to, že zhotovitel těch nabídek opravdu musí být v podstatě složen tým specialistů, odborníků, nejenom na problematiku architektury, urbanismu, ale především i těchto jako umělých staveb. To hlavní nádraží je především na umělé stavby právě té mostní konstrukce. Já bych si chtěl říct, paní ředitelky, už tady detaily, jestli bude prosvětlené a tak dále. Mě by si zajímalo, jakým způsobem chcete řešit ten souběh nákladní a osobní dopravy. Já to mám osobní způsobní, teda pouze v Praze Valšavě, kde mám taky, že to je opravdu jako velmi špatná kombinace. A to by mě zajímalo, jak se s tím chcete opasovat. Většině infrastruktury na SŽDC, na infrastruktuře je v podstatě kombinovaná doprava. V podstatě na SŽDC nemáme tratě, které by byly výlučně pro nákladní a výlučně pro osobní dopravu. V podstatě máme tzv. Smíšený provoz. Samozřejmě na některých tratích jezdí větší procento osobní dopravy, některé nákladní, někde nákladní nejezdí vůbec. Tratě, kde by jezdila jenom nákladní doprava, je podle mě minimum. To znamená, v podstatě není to jenom problém, v podstatě tady Brna je to spíš jako historická záležitost, že v podstatě tady ta nákladní doprava v podstatě měla vlastní trasu, která vlastně jako vedla, ale když se nám to zase zužuje do společného koridoru, do společných v podstatě tratí, kde ta doprava je opět smíšená. Takže na váš dotaz, jak jsem upozorňovala, budeme jednat se zástupci ŽESNA, které v podstatě ve svém objemu zastupují většinu nákladních dopravců, to znamená, budeme s nimi nadále vlastně spolupracovat, debatovat a v rámci teďka zadávané studie na ty Židenice budeme vlastně zpracovávat podrobný vlastně dopravní vyhodnocení té situace. A to dopravní hodnocení nebude řešeno na Židenice, ale na celý úzel. Takže pevně doufám, že rozptýlíme ty obavy, že nejsme schopni na té infrastruktuře provážet nákladní i osobní dopravu současně. Já se zrovna přesně, mě tak mě zajímalo, jak to bude na těch koridorech, které jdou ven z města, jak to bude konkrétně na tom nádraží, na tom konkrétně známý nádraží. Jakože jak pocit pro ty cestující, jak se podle toho, jak to bude souběh v tom, kde tam jste napadne nádraží? V podstatě zjednodušeně přesně uprostřed toho nádraží, kolej číslo 1, 2 je právě vyhrazena čistě pro nákladní dopravu, je mimo nástupiště. To znamená, když to tak vezmu, tak jsou dvě koleje, čtyři koleje u sebe, i dvě koleje uprostřed jsou pro nákladní dopravu, ty dvě už mají vnější nástupiště. Takže nákladní doprava bude jezdit mimo nástupiště, standardně. Asi je to fajn, že bude jezdit mimo nástupiště, nicméně bude probíhat souběh.
těsným souběhu jako takový. Takže pojede tou halou toho nástupiště a bude tam dělat nějaký archeř. V podstatě dovede na to, jestli tam bude třeba nějaké protihlukové opatření nebo... Bude to prostě situace jako v Praze na nádraží Holešovice. Bude to jiná situace než v Praze na hlavní vrátím k té pocitové stránce, ale zaznělo to tady. Ty koleje, po kterých jenom nákladní vlaky nebudou mít nástupní hranu. V Holešovicích máte nástupiště a po kolejích, která jsou podél těch nástupišť, projíždí vlaky. Podobně je v celé řadě případů velmi nepříjemné to, když možná tady každý někde cestuje a odnáší si nějaké poznatky velmi nepříjemné to v Mannheimu, kde ten nákladní vlak je 160 km rychlostní podobně. Čekáte na ten svůj vlak. Tohle je řešeno, takže jsou navržený kolej opravdu bez nástupní hran. Ty vzdálenosti potom toho vlaku, který jistě nemá problém, nebo nepříjemný pocit, jsou větší. Pak je na nějakém technickém návrhu, že se tam hoří kromě dalších opatření proti hlukovým nějaká hluková opatření přes hlukoviště, samozřejmě z hlediska hluku, ale je to ten princip té varianty, že se v podstatě ještě nezpůjčuje dohromady průjezd těch nákladních i osobních vlaků. Teď to bychom zase popírali ten princip, který tady byl zmíněn. Kdybyste chtěli nákladní vlaky dostat ty jindy ze severu na jih, tak pokud spojujete nákladní osobní koridor do jedné trasy, tak ty nákladní vlaky musí projíždět. A ještě jednou projíždějí mimo nástupiště, nemůžete to srovnávat se situací v Holešovicích, jak tady bylo vysvětleno. Tak situace v Holešovicích je jiná jenom v tom smyslu, že nákladní vlaky jezdí přímo v nástupní trasy. Ale není odlišná v tom smyslu, že je tam prostě jednakový vedle druhé, na některý nákladní vlaky, na některý vlaky. Je to z hlediska cestujícího velmi diskomfortní. My tu situaci... Většina nádraží v České republice. Na tom obrázku, nebo na té situaci, která nám tady visí, chápu dotaz k hlavnímu nádraží, ale to, že je princip té varianty sloučení veškeré dopravy do jednoho koridoru rozšířeného, je ten, že se tento historický koridor přes hlavní nádraží nejenom uvolní, ale odstraní. Je to ten příběh pro to město. Bude vyvážen prostě jiným principem toho, že je tam sloučený provoz, ale v tom návrhu nového řešení hlavního nádraží se bude klást důraz na to, že to komfortní. Z hlediska hluku rozhodně tady bude vysoký požadavek na tu konstrukci odlučnit, to znamená nastavit na ten spodek, tak zajistit jej tak, aby ten hluk z těch hluků byl co nejmenší, co nejvíce redukován. Pak můžeme být na hlediska státu na nákladní dopravce nepříjemný a je to tedy západní od nás. Legislativa může požadovat odstraňování toho, co dělá největší problém. Odsouhle, podobné věci, ale to zabíhám. No, pevně doufám, že tam budeme jednou směřovat, že v podstatě k nám ty nákladní dopravci budou muset mít prostě tiché vozy, když to tak řeknu. Dneska těch brzd a nebude to skřípění, co známe. Takže jako tlak na to, aby si dopravci vybavovali vlastně. Já to jenom dám jako příspěvek do diskuze, protože říkám teď, že je to normální situace, že úplně ne. Prostě na hlavu nádraží Praze to tak není, na nádraží Masarykově to tak taky není, na současné nádraží to taky tak není. Ono má nějaké své vlastnosti, nějaká
hlediska svých negativních dopadů. Nikdy neříkám, že železnice je jenom pozitivní, ale má i svoje negativa, má svůj růst a tak dále. Tak v podstatě soustředíte do jednoho koridoru, je to zase věcí města. Je to pro mě vyhovující, asi říkáte, že ano, ale je to asi jako váš pohled a myslím, tím, jak, jaký byl názor na studii pro viditelnosti, že toto bylo. Ale nechci tady, jako je to věc názor. Já myslím, pardon, já to doplním. Ten nebrám jako těch názorů. Já to beru jako slabinu odsunuté pohledy, proto se ptám, jakým způsobem to řeším. Překvapuje mě, jak říkáte, že to slyšíte poprvé. To je pravda. Slyším poprvé, že by cestující, takže se jí nevím, že stanicí projíždí nákladní. Takhle jsem to myslel. To jsem teda chtěl doplnit v těch předchozích studiích, tam by navrhovali, že jsme proti úplně stejný, ale se těma. Otázka, jestli se tím pak bude třeba ten projektant, kde jste se chtěli třeba zabývat, jestli teda budou stačit protihluková opatření jenom na té koleji, jestli se tam postaví nějaká zajedna, se kterou třeba to zetě, tak jestli ji nejistí věc, že se teda to má vrát, že by. Plus další věc, čím víc dí, tím větší věcí zlepšení bezpečnosti. Způsobem zeď není jediný jako jediný jediné protihlukové opatření, máme jiné nástroje a to jsou různé absorbéry a myslím si, že jsou jako úspěšně nasazovány, tak aby vlastně zase nebudili ty vášně jinde, protože zdi to je zase jiné, z jiných důvodů, ne vždycky oblíbený prvek. Když jsme se tam mohli napsal zkusit najít nádraží podobné velikosti, kdy tohle ty nákladní roky jezdí, třeba typicky v Česku Tesvinov, Ostrava hlavní nádraží, Břeclav, Pardubice a tak dále. Ale spíš třeba v zahraničí nějaké nové nádraží, podívat se, jak to řešilo tam. Tam jsou nějaká opatření. Děkuji, pane Kuzíne, že se hlásil další dobře. Já jsem popravdě řečeno docela zaskočený tady tímhletím řešením. Já jsem se doteď domníval, že ta nákladní doprava bude opravdu pokud možno co nejvíce oddělená od té osobní. Takže by mě zajímalo, jestli ještě ujet nějaká varianta ve hře, že by to tak bylo. Zkuste si jenom prostě stoupnout na peron ve Vídni na tom novém nádraží nebo v Berlíně na tom překrásném nádraží a jenom si to prostě představit, že když tam ten váš vlak není, tak kolem vás prosviští ten nákladník. To teď o tom fakt nediskutujme. Prostě si to každý vyzkoušeme na vlastní kůži. Chtěl bych k tomu jenom ještě přidat jedno hledisko, že tohle řešení teda dost zvětšuje vzdálenosti, které musí urazit člověk jako pěší při těch přestupech, jo. Zase zkuste si tu osobní zkušenost. V Berlíně si přestoupit z vlaku na vlak, takže se to děje vertikálně, protože jich tam těch tratí několik nad sebou, ve srovnání s Prahou, kde ty vzdálenosti jsou docela velký, a ještě kdyby se do toho nasázely vlastně ty nákladní vlaky. Na letištích jsou taky velké vzdálenosti, proto jsou tam pohyblivý chodníky a různý řešení, aby se ty vzdálenosti zkrátily. To na tom nádraží není. Tak to prosím nepodceňujme. Já se bojím toho, že v reakci na ten stísněný prostor toho dnešního nádraží, který máme, v rámci logické klaustrofobní reakce bychom mohli dospět k tomu, že to nové nádraží bude mít naprosto nepatřičné měřítko, odlišné od přirozeného lidského měřítka. Vzdálenosti budou obrovské. Že to se v těch technických řešeních může tohle ztratit. Omlouvám si, že to je trochu delší, jenom bych chtěl ještě se závěrem přimluvit za to, abychom zachovali ozvučenou desku jako diskuzní formát. Jo. Je to diskuze, nás tady docela dost, tak aby se každý dostal ke slovu, aby to nebyla prezentace a obhajoba stanovisek. Tak já si myslím, že docela. Já nemám, na to už úplně tak, že v rámci té soutěže bude vždycky optimalizovat hodnocené kritérium vzdálenost přestupní vaze, protože samozřejmě se nabízí celý zhodnout a to člověk nesmí přehrát, protože potom musí ty cesty v této oblasti, to znamená na malých rozměrech, je to velmi náročná úkolná najít prostě to optimum, aby jako to nebylo možná vyjádnit moc malé. Jako zase netvářme se, že když někdo přestupuje z dnešního šestého nástupiště na špatný, že to má kousek, jo? Tak... Že to jsou dvě věci, jedna je fyzická vzdálenost. Si to udělám věcičky a druhá věc, jak tam jsou možnosti těch odchodů. Někde člověk tenhle vidí, že je na tvé koleji a musí v tom metru odchodu zase 100 metrů zpátky. Jo, někde se to dá řešit i tím. Jakože to není jenom o tom rozměru, ale i o tom uspořádání. Přesně. Prostě Berlín. Možná se nevracejme do minulosti, do řešení minulých nádraží, se na řešení budoucích nádraží. Jenom možná v Praze
jak jsem se ptal, zase uvědomujete, že mezi těmi historickými nástupišti pod tou zastřešenou halou jsou i koleje bez nástupní hrany. A ta vzdálenost mezi těmi jednotlivými výstupy na ta nástupiště jsou podle toho, zase jsou tam dvě koleje nebo tři koleje. Myslím si, že díky tomu, že pražské hlavní nádraží se používá, funguje, tak vložení koleje, která má metr a půl štířku, má nějakou další, řekněme, metr a půl dohromady na každou stranu rozšíření toho koridoru, to znamená o nějaké tři, pokud tam budou nějaká stavební opatření, 4 metry, tak prostě pořád převyšuje ta pozitiva, možná z vašeho pohledu negativní stránka, ta pozitiva v tom, jak se uvolňuje to území. Ta varianta není ideální, má svá pozitiva, negativa, něco umí, něco neumí. Jo, takže možná je cítka, že jsem to nezažila, ano, prostě je to negativní, to, že cestující veřejnost tam projede nákladní vlak, ale to není jako věc, že bych k tomu přestal jezdit vlakem, asi tak to jsem to myslela, ale já nemyslím, že k tomu ještě vracet. Já myslím, že to snižuje atraktivitu, cestování železniční dopravou. Když si člověk vybírá, jestli pojede autem, tedy ničce nebo vlakem, tak to má velkou váhu, ta aktivita, toho cestování. To si teda konkrétně, toto si rozhodně nemyslím. A to řešení kolejů pro nákladní dopravu uprostřed, a naopak, já si myslím, že to je přednost toho řešení. A osobně se domnívám, že mnohem důležitější věc, která by měla maximalizovat to nádraží, je budoucnost diametru. V rámci pravit toho nádraží by skutečně mělo být pamatováno diametra. A pokud chceme, aby se tato stavba posunula město minimálně na 100 let dopředu, tak do budoucna se bez diametra neobejde. To je podle mého názoru zcela jednoznačné. A řešit, jestli budou dvě nákladní koleje prostřed, nemyslím, že to je zásadní. Já jsem tam chtěla reagovat, jako pokud tam vidíte ta negativa, tak je otázka, jestli ta negativa tam budou, jestli ta negativa se dají odstranit při tomto řešení v tom souběru. Pokud nedají, no tak pak už se ta diskuze přenáší do jiné úrovně a do toho, jestli teda to má být sloučený. A to jsem si myslela, že už jako jsme v tom kroku časově tak daleko, že to má být sloučený, ta osobní a ta nákladní doprava. Když dovolím přesně, já jsem se ptal, jakým způsobem to projekt tam řeší? Jo, ale pochopila jsem, že by tam vidíte nějaký negativ. Tak je otázka, jestli se to dá nějak vylepšit. Myslím, že to je v souběhu, a nebo nedá. A pokud se to nedá vylepšit, tak je zbytečný na tom další pohledu. Já jsem se snažil se na to zeptat, jestli se to dá vylepšit. To je ta otázka. Takže si to dáme asi zamýšlení, ale otázka je jak, jako ty nákladní vlaky prostě nedostanete na jednu stranu. Tady tu připomínku, chápu tu připomínku, chápu negativu v tom, že to je mínus pro atraktivitu toho nádraží. Já si myslím, tak jak bylo řečeno, že neuděláme nic s tím uspořádáním, ale zamysleme se nad tím, jak udělat to nádraží co nejvíc atraktivní po jiných stránkách. Aby tady toto ten diskomfort byl už tak zanedbatelný, protože mě osobně by asi toto bylo úplně jedno, jestli půjdu někde o 5 metrů dál, nebo ne, nebo o 6, o 10. Ale zajímalo by mě, jak se to nádraží dostanu, jestli to nádraží je uspořádáno celkově tak, že je pro mě příjemné. To znamená, když budu čekat na vlak, že tam mám komfort veškerého zázemí, sociální zařízení, můžu si tam něco koupit, můžu se tam třeba podívat na veřejnou televizi. A tady toto už bych pak neřešil. Takže spíš si myslím, víme, že je tady jistý diskomfort, ale toho komfortu kolem udělejme tolik, aby tohle už nehrálo roli. Já bych tady navázal na mého kolegu, který měl příspěvek o severojižním diametru. A jenom bych připomněl, že všichni v Brně víme, že obyvatelstvo je na severu, od západu, Ohrudice, Chovtovice, Výstřelec a tak dále. A to nás od toho západu přes sever a východ máme přes 70% obyvatelstva.
A to znamená, že já jsem byl zpracovatel prvních dvou studií na severojižní diametr, ještě na fakultě stavební, a pak jako zadavatel té studie, co dělal Cityplan, toho severojižního diametru. A bylo prokázáno jeho opodstatnění s odsunutou polohou nádraží. A paní ředitelka správně řekla, že je potřeba ty nádraží po celém městě mít rosety, a ten severojižní diametr má nejméně 7 nebo 8 stanic, který vlastně odlehčí tomu nádraží, protože do toho diametru lze zapojit nejenom trať od Chrlic, ale při troše štěstí i trať od Střevic. Takže vlastně od Střevic třeba takhle. Takže dneska jezdí do Brna cirka 32, 35 tisíc cestujících, ti přijedou a zase 35 tisíc odjede. Takže obrat v Brně je nějakých 70 tisíc teda cestujících. Takže hrozně rád loboval za to, aby SŽDC do ŽUBu Brno zapracovalo severojižní kolejový diametr jako trať na bázi teda železnice. A máte 7 stanic po městě a vozíte krásně, krásně teda vozíte lidi od jeho na sebe. Možná, já jsem to maličko naznačil v té své prezentaci, tak si s dovolením vezmu slovo, pane docente, rozumím tomu, byla už na základě požadavku jak brněnského, tak krajského zastupitelstva, které doplňovalo to, aby se jednalo o severojižním kolejovém diametru s těmi státními organizacemi, začalo vznikat zadání pro studii proveditelnosti. Ta je nezbytná pro posouzení toho záměru. A vzhledem k tomu, že je potřeba tu studii proveditelnosti udělat opravdu věrohodně a důkladně ve smyslu dopravních potřeb, ale i jak toho území, ale i prověření dopravních úvodů, tak Správa železniční dopravní cesty ministerstvo dopravy požádalo město Brno, Jihomoravský kraj, město Brno se tomu přihlásilo, kde se zpracuje studie proveditelnosti pro ten záměr severojižního kolejového diametru ve variantách železnice, tramvaje, metra i o tom, co se prokazuje jako nejvhodnější, a zároveň právě i s různými variantami zapojení trati, čili se na tom odzbytnout. Děkuji. V rámci zadávání veřejných zakázek následně byli schopni přijmout vítěze architektonické soutěže, ale to je teďka věcí asi nějaké právní důvodu. Nicméně výbor rozhodl, že by to mělo být město. Protože samozřejmě jde o to, jaké vstupy se tam dají, takové budou vstupy. Takže v tuto chvíli to, co tady zmiňovali pánové, asi se všichni zajímá, jestli tam budou poslední trendy ze všech možných návrhů ze světa. Vysvětluji, že zadavatel té architektonické soutěže by měl být město Brno. Teď se jenom řeší, jak říkám, ta právní možnost, když město by vysoutěžilo v podstatě vítězného uchazeče architektonické soutěže, ta SŽDC je jako po právní stránce možná by přejala toto řešení, které vzejde z jiné studie. Takže je to řešení aktuálně a mělo by to být na nejbližším výboru potvrzeno. V podstatě tam říct, řeší se to tak, proto o tom pan se vláčí. Tam je jedna stránka, ta formální,
které i v podstatě to bude zadávat. A druhá věc, že tam je spolupráce města, což je ten, co přijde muset být spolupráce dalších subjektů, což je Kordis, kraj, případně krajské komunikace, už to vlastně investora. Takže tam těch subjektů, tady v tom území je teda více. Tady na to zadání bude muset být teda více. Já si doplním vlastně to zadání, teďka jako tvoříme na kanceláři architekta města, budeme to projednávat s dotčenými orgány, takže rozhodně je v tom město velmi aktivní. Co se týče té studie proveditelnosti na ten diametr, tak právě proto, že pro město Brno je to prioritní, tak jsme se jakoby zavázali k tomu, že to vlastně budeme zpracovat tak, aby jsme nezatěžovali se ŽDCO, ale ve spolupráci s nimi, aby pak mohla navázat projektová dokumentace a mohli jsme teoreticky stihnout nějakou synchronizaci těch staveb. Ale chci se zeptat ještě na tu nákladní dopravu, mě to docela zaujalo. Já když jsem byl na ministerstvu dopravy, tak jsme to řešili, že tam na to má být taky nějaká právě studie, která to má teďka jako nějakým způsobem prověřovat. A jestli jsem to dobře pochopil, tak je to otázka prostě výjimek, když to takhle zjednoduším. Tak teoreticky přece je možná nějaké technické řešení, že by to bylo na tom jedné straně, protože skutečně, když je to uprostřed, tak já rozumím těm argumentům, že to může být dost velký rušivý prvek. A logicky já jsem si taky myslel, že to bude na jedné straně prostě. Neumím teďka na to reagovat, možná tady kolega zase vlastně v té projektové přípravě uvažovalo s tím, že by právě nákladní koleje byly z jedné strany, ale logicky v podstatě vy vždycky byste se musel dostat přes těch svých chyb. To rozhodně není jako z hlediska hluku nic pozitivního, vždycky největší hluk vás vzniká právě na těch výhybkách. Takže teď neumím říct, jestli tady kolega si pamatuje, vybavuje, zda se tato varianta jako technicky prověřovala, tady koukám na kolegu Kuriánka, který o tom technicky ví víc než já, ale jako jak říkám, vždy nějaké řešení má svoje pozitiva a negativa, že o to zvážit, co je vlastně jako výhodnější, ale upřímně představit si, že ten nákladní vlak, každý nákladní vlak by opravdu oběta z hlaví v podstatě musel absolvovat všechny ty výhybky. Nemyslím si, že to je úplně jako veškeré pozitivum, jenom to je, dá se to samozřejmě i případně nějak jako stavebně, konstrukčně oddělit z hlediska těch jako nástupišť a tak dále, aby ty vlaky způsobem zjednodušeně nebyly vidět, když to tak řeknu. Opravdu oni jsou v tuto chvíli odděleny, mají své dvě koleje uprostřed, podle mě to řešitelné je. Takže jako já se to pokusím vysvětlit, když si vezmeme ten průběh těch tratí od severu, od těch Černovic, kde se nám zbíhá trať od Žínenic a od Slatiny, od Přerova vlastně, tak to jsou obrovské proudy vlaků a ty nákladní vlaky nemají dopravně technologicky vůbec jak přikřížit všechny ty vlaky, co jedou na Přerov, aby se jim vyhly jakoby na stranu potom na tom hlavním nádraží. My jsme posuzovali, jakým způsobem nám mají vlaky projíždět v tom průtahu čistě od Žídenic na hlavní nádraží. Tam jsme sledovali v té studii dvě varianty, buď to traťově nebo směrově. Zvítězila ta varianta směrová, kde právě ty nákladní vlaky jedou, nebo všechny vlaky od těch Žídenic od hlavního nádraží v těch směrech jedou, jak se říká, v úplavu. Takže nedochází tam žádným kolizím, jenom se na hlavním nádraží mění předjíždění vlaku, ale není to, že by vlaky jezdily proti sobě. Čili ten průtah od těch Žídenic na hlavní nádraží až přímo ven z Brna, na Přeclav, na Střelice, která by byla navrhován takhle. A to pak vede k tomu, co už tady paní ředitelka říkala, že ty koleje pro nákladní vlaky musí být někde uprostřed té stanice a nemohou být na kraji. Je to dopravně technologicky nejvýhodnější řešení. My, jak jsme navrhovali ty jízdní řády, tak jsme dokázali ty nákladní vlaky protáhnout skrz to hlavní nádraží, aniž by tam zastavovali. Tím, že tam nejsou ty kolize, tak a ty osobní vlaky logicky na hlavním nádraží staví všechny, některé docela dlouhou dobu, tak ty nákladní vlaky, pokud se zařadily za nějaký osobní vlak v těch Žídenicích nebo už někde v Blansku, kde ty jízdní doby jsou velmi podobné z důvodu té nízké traťové rychlosti, tak ty nákladní vlaky bez zastavení dokázaly tím uzlem projet až někam z Otříce a tam už se to pak řešilo různě. Takže to je ten důvod, proč nákladní koleje musí být někde uprostřed stanice a ne na kraji. Já bych možná jenom se vrátil k tomu zadání, co paní Jirka říkala. Tento problém právě demonstroval to, že když se bojovalo to nádraží, tak se hodně ozývalo negativ. Ten subjekt tady toho nákladní dopravy byl jedno z nich, pak byla vzdálenost od stávajícího centra a tak dále. Možná bych právě chtěl poskočit k tomu, že ten směr, jak by se mělo prosazovat, ten nový projekt by měl asi být udělán tak, že by se ty negativa
že to se snažilo představit do pozitiv a prezentovat. Protože jak jsme teďka tady viděli, tak jsme schopni tady hodinu mluvit o souběhu. Já o tom nic nevím a nedokážu to projektovat. Věřím, že ty projektanti to udělají nejlíp a že to nebude žádný problém vlastně s panem Ráneckem. Nikdo si to ani nevšimne, ale... Ale to je to stejné, kdybychom se tady bavili o tom, jak se má projektovat dálnice, nebudu to dělat, prostě tady je vidět, jak ta účast nebo neodborné v tomto směru nevzdělané veřejnosti, jaký má dopad, když jsme všichni na jednou projektanti. Myslím si, že by tam mělo být jako silná podpora přes PR agenturu, přes třeba KAM a snažit se představit a obrátit to veřejné mínění, který teďka je zacílený na ty negativa, které se leta do nás tlačily. Teď to možná ten souběh jsem si vzal jako příklad, jo, ale budou tam, jiný věci. Já jsem možná špatně pochopil smysl toho setkání. Já jsem si, že to je diskuze, kde mají rezervovat různé názory, a nebo je to porada, jak prosadit jako variantu odsunutí na hraní. Já myslím, že je to diskuze. Já jsem to říkala ve svém úvodu, přesně tady slyšíme, to jsou problémy, my tady slyšíme jenom problémy a už se neřeší to, že to je obrovský potenciál, otočit to, my neřešíme problémy, řešíme obrovskou možnost něčeho tady vybudovat. To znamená, ano, má to svá negativa, ale má to obrovská pozitiva, takže o to se snažíme od samého začátku, jsme tady ve spolupráci s městem a s KAMem, si myslím opravdu na jedné lodi, my ze začátku, když jsme dělali studii pro viditelnost, já jsem řekla, že krátce omlouvám, že jsem se zase odpovídala. Když jsme řešili studii pro viditelnosti, my jsme technici, my to umíme jako technicky obhájit, technicky zpracovat, tak aby to bylo na té odborné úrovni v podstatě obhajitelné. Ale zjistili jsme pak v průběhu prací, že nám chybí právě toto PR, že potřebujeme tu podporu té laické veřejnosti. My často neumíme ani hovořit jako laici, protože jsme až moc příliš odborníci, technici. A toto přesně v tom nám vlastně to město a to ten KAM pomáhá. Uvědomujeme si sami, že to je naše slabina. To znamená, musíme více vyzdvihovat ta pozitiva toho projektu. Na druhou stranu nechceme tady vůbec, já na druhý dotaz, já už jsem říkala i ve svém příspěvku, já už v tuto chvíli jakkoliv nepolemizuji nad tím, která varianta by měla být vybraná. Já v tuto chvíli veškeré své síly se ŽDC soustředí na variantu AB. Na to, aby byla proveditelná, funkční a aby jsme v tuto chvíli vytěžili všechno, co z ní vytěžit svým způsobem můžeme. To znamená, aby jsme to tady technicky postavili tak, aby to bylo teda zrealizovatelné, funkční i do budoucna v podstatě, aby jsme si tam nevytvořili nějaká muzea, ale naopak jako funkční systém. Já jsem možná velmi rychlou reakci, já jsem velmi rád za tu připomínku k té práci s veřejností, jako odbornou, tak laickou. Odborná veřejnost je, já jsem říkal teď, ale ta laická, ta běžná veřejnost je pro nás velmi, velmi důležitá k podpoře toho projektu. 10. května se na domech na Rosické ulici objeví velká plachta, která bude ty lidi, kteří se do toho území dostanou, informovat o tom, že v těchto místech bude nádraží. Dokáže jim možná taky přiblížit, že v nějakých 7 metrech výšky, jak je vysoká přímsa toho domu, který bude zbourat, budou to nástupiště, bude to pro ně pochopitelné. Na druhé straně tohoto prostoru bude ta takzvaná čekárna, která má ale daleko větší význam v tom, že má ukázat, že to území má potenciál se rozvíjet zajímavě, kvalitně, bude ukazovat nejenom budoucnost nádraží, ale budoucnost celé té čtvrti. A určitě ve spolupráci s KAMem bude komunikovat nejenom to, že nějaká soutěž skončila, jak se to stalo někdy v roce 2004, když jsem se šel podívat na hotové výsledky a ten návrh se mi třeba nelíbil, protože jedna z podmínek byla, že se nádraží musí stavět na etapy, proto se navrhl nějaký návrh, který nějak vyšel. Ta diskuze podobně je důležitá a jsme byli připraveni vést. Ale nejsme připraveni vést diskuzi o tom, kde bude nádraží. To je Já jsem jenom chtěla říct, že už tady snad nediskutujeme o poloze, ale už diskutujeme jenom o tom, jak to realizovat. O poloze opravdu nikdo nediskutuje, vůbec se k tomu nevracujeme. Teď chceme snad co nejlepší nádraží, ne? A není Brna bez nádraží, tak pojďme teďka jako fakt už
Já se ještě jednou zeptám, jak se, abych vám opravoval, já jsem se hlásil. Na to, jakým způsobem... Pane Kuba se neumí hlásit, protože... A to bylo to, že tím nejlepším teď... Převládá hlas... Ale ví, ona to tak přece nemyslela. Paní ředitelka to vysvětlila, jak to myslela o tom, že to slyší poprvé. A ví to, že... Já jsem chtěl podpořit to, že se hodně to je pojem diskuze. Ta osoba diskuze je rozbíhavost, rozbíhat se. My bychom měli vést dialog, paní. To znamená ze dvou různých pohledů tu logiku, o které rozhodním to nějak rozpěšit. Já bych jenom ty nápady, já jsem tady jako prošel, nebo myslel, že máme tady jako znášet nějaký nápady. Myslím si, že by bylo strašně fajn, aby ta veřejnost viděla už nějaký kroky jako fyzicky, to znamená, aby se třeba udělali některé ty přestupní uzly, nebo i na tom jako budoucím poloze nádraží se vzdělaném sladový úpravy nebo něco, že už by se mohlo říkat, že se staví, jo? Protože zase čekat teď, než se to povolí všechno a než se vůbec té realizace dostaneme, tak si lidi zase budou z toho unavení a by z toho měli nějaké benefity už dopředu. A samozřejmě vazba na město, aby město bylo schopno budovat tu infrastrukturu, aby už se to přiblížilo. Pana ministr, já jenom asi velice krátce, ale to ukazuje i ta naše debata tady. V Brně zatím, když někdo zmíní negativa odsunuté polohy, tak se v tom vidí, že je proti tomu, že to chce zvrátit. Ta veřejnost, a teď jde o tu veřejnost, já si myslím, že veřejnost v Brně by měla být srozuměna s tím, že už je rozhodnuto. Samozřejmě, že bude úzká skupina lidí, kteří se do poslední chvíle budou snažit to nějak zvrátit. Ale ta nejširší veřejnost by měla vědět a ona to neví, protože ve svých médiích bylo, že snad a tak dál. A jako široká veřejnost, když půjdete na Svoboďák, tak oni nejsou přesvědčeni o tom, že je rozhodnuto. A toto je to základní, aby veřejnost prvně věděla, že je rozhodnuto a teď se bavme jenom o tom, aby to bylo co nejlepší. To je rozhodnuté poloze. To je základní problém. Politici by měli nějakým způsobem sdělovat něco té veřejnosti, než je vlastná politici prostřednictvím PR agentury a nevím, tak by, ale nemělo by to dělat asi SŽDC, proč by to mělo dělat SŽDC, měli by politická reprezentace v Brně, která v podstatě navrhla jak to má vypadat, to bylo přijato, tak teď by měla lidem dát na vědomí, reagovat na různá vyjádření v médiích a tak dále a tak dále. No, já bych vás chtěla jenom doplnit do tak, protože spousta lidí se prostě ptá, co to nakonec bude, ale třeba myslí, že to tam prostě vzít. Tam je to jasný, ale tam je informovaní, ano, bude to setkala s tím, že a kde to teda bude. Takže my jsme spíš tam a neřešit. Samozřejmě vzpomenu na Komenského a jeho opakování Matka moudrosti, tak mám asi nezbyde nic jiného než město i SŽDC, protože tady se zapomíná, mockrát už se zapomíná na to, že nádraží na celý železniční úzel je investice státu a investorem je tedy SŽDC, nikoliv na město, znamená vzájemný respekt a oba to mají úkoly, ale přesto si nemyslím, že lidé tu informaci nedostali, že je rozhodnuto. Dostali vlastně tím způsobem, protože kampaň do komunálních voleb, která byla v září loňského roku, tak byla skutečně masivní a vzpomenuli si na bývalého primátora Petra Okřála, tak mě neustále provokoval tím, že říkal, podařilo se konečně po letech spolu rozhodnout, kde bude nádraží a kde bude tedy to odsunuté poloze. A mě to zlobilo z toho hlediska, protože Brno nikdy, tedy myšleno tím zastupitelstvo města Brna, nepochybovalo, protože já neznám žádné usnesení, které by pracovalo s jinou polohou, než to odsunuto. Takže já si myslím, že lidi jsou spíš obětí toho, že jsou zahlceni informacemi a tím, že současné média mají rádi střed, to znamená, že
pro ně není zajímavý, pokud by skončil pro ně tady ten spol, když už je jako i virtuální, a pokud ty média to budou přeživovat, tak by lidi pořád budou ještě nějakým způsobem dezorientovaní. Ale zůstanu toho Komenského, to znamená pořád dokola, to by to muset opakovat. Já bych velice krátce, já bych v něčem nesouhlasil. Vedení města Brna sice neřeklo nikdy, že to bude někde jinde, ale na druhou stranu já říkám, vedení města Brna pořád organizovalo nějaké ankety a tak dále a tak dále, na poslední anketa k studii proveditelnosti. Pokud to bylo pro Brno naprosto jasný, tak toto je to, co tu veřejnost znejisťuje. Není to přehršel informací, ale to, že jsou pořád znejisťování, že město Brno sice něco tvrdí představitelé, ale pořád se těch lidí dokola ptají. A oni říkají, my jsme dávno to dali najevo. Nepřijíždí jsme třeba k referendu, protože jsme řekli, ať rozhodnou politici, oni rozhodli, ale zase se nás ptají v nějaký anketě. Toto je to, co vnáší nejistotu do té veřejnosti. Jestli to opravdu teď už je teda definitivně řečení, teď zase byly volby. Říkal pan Vokřál něco před komunálními volbami, teď ale tam není, je tam někdo jiný. Já souhlasím s tím, že ta veřejnost nežila. Ano, neví, že to je už nějaký ankety. Já to usnesení této skupiny by mělo být ústavné. Tam, jak je teďka ta louka zelená. Takže poslední souhlasím s tím, opakování matka moudrosti, pořád to opakovat v nejrůznějších formách, v nejrůznějších podobách. Já jsem dostal nejlepší pokyn, že teda diskuze nekončí, ale přesahoval jsem prostě tady. Dialog. Vám děkuji.